29. apríla sa v Košiciach uskutočnil koncert českého speváka Bena Kristovala, ktorý ponúkol rozhovor TV Lúčiku a školskému časopisu Lúčik. Kedy a prečo ste začali s hudbou? Kedy a prečo? Tak hudba byla tak nějak skrze celý můj život, ale vždycky mi rodiče říkali, hej ne, ty nemůžeš zpívat, ségra byla jako ta, co zpívala vždycky, takže já jsem byl taková ta černá ovce rodiny, která vždycky spíš byla na ty sporty a tak. Ale potom, když už nějaké sporty začínaly být moc drsný, měl jsem nějaké těžší zranění a tak jsem si říkal, hele, zkusím to, proč ne? A vyšlo to. Píšete si texty sami? Musím vždycky. Všechny český texty si píšu sám, anglický, a píšeme dohromady s Glowsticks, s mým producentem. Čo vás inšpiruje pri písaní textov? Při písaní textu jednak je to život určitě, spousta z věcí, které jsem zažil nebo které mám v hlavě a chtěl bych zažít, tak takhle přemýšlím a podle toho to píšu a potom taky častokrát třeba představím se na sebe v nějaký jiný roli nebo si představím se na sebe v nějaký jiný situaci anebo třeba vezmu příběh nějakého mýho kámoše a píšu jakoby o něm. Ako často máte skúšky? Ne dost. Zkoušky máme tak s kapelou. Zrovna máme zítra, bychom měli mít jednu, tu budu muset zrušit, protože to nestíhám. Ale takže jednou, dvakrát za měsíc. Takovýhle. V akom veku ste zistili, že máte hudobné nadanie? To ještě nezjistil, že mám. Ne, fakt, jako nevím, no. Těžko říct. Tam jde hlavně o to, že já si myslím, že třeba hudba jako taková, když ji chce někdo dělat, tak to není jakoby po nějakém nadání, ale je to o tom, že se člověk musí zatnout. Protože hlasivky a bránění se sval jako všechno ostatní, je potřeba to prostě cvičit. Spousta lidí má pocit, že hudbu člověk může buď dělat nebo nedělat, že buď má nebo nemá talent, že buď jo nebo ne, a takhle to není. Já jsem fakt prakticky neuměl zpívat, už když jsem byl v té soutěži, tak jsem byl úplně mimo. A vlastně dalo se to doučit, chodil jsem pravidelně na hodiny a teďka už to tam je. Takže aké je vaše životné moto? Moje životní moto? To se mění asi každý rok, vlastně podle toho, co člověk má za cíle a s čím, co má jakoby před sebou, co čeká, ale třeba teďka, bych měl říct nějaký moto, asi se podívat po co nejvíce krajinách po celém světě a učit se od jiných kultur a lidí. Pamätáte si váš prvý koncert? Aký bol? Můj první koncert, teďka nevím, jestli myslíš jako můj vlastní, jakože potom všem, co můj první vlastní koncert. Jo, ale bylo to super vlastně. Bylo to super, protože je to poprvé, kdy vlastně ty lidi jdou na tvoje vlastní songy a takhle a sice tam nebylo tolik lidí, jako třeba chodí dneska a tak, ale člověk je hrozně vděčný za to, že ty lidi fakt přijdou jakoby prostě na songy, který ty si napíšeš jako sám, tak je to úplně jiný, že člověk má radost. Máte před svojimi koncertami ještě stres? Většinou to není takový ten stres, jako byl dřív, jakože z toho, jestli to dám nebo ne, ale je to spíš stres z toho, aby všechno bylo v pořádku, aby všechno fungovalo, aby technika fungovala, aby prostě se nikomu nic nestalo, prostě na stage, z tanečníků a takhle, takže to je ten druh. Akú hudbu ste preferovali, keď ste boli v našom veku? A to je který věk? Tak moje rodina byla taká hodně rocková, takže jsme poslouchali Aerosmith, poslouchali jsme Stinga, poslouchali jsme takovéhle věci a vlastně už teďka přinesl potom věci jako NWA, co tam ještě bylo, no prostě začínal hip-hop, Snoop Dogg, tyhle ty lidi, Dre a tak tohle to začalo jako tak nějak infiltrovat, ale do té doby to bylo rock a takový jak soul. Čo si púšťate v poslednom období najviac? Máte nejaké tipy na nejaké skladby alebo prípadne albumy? Albumy, tak mě vždycky bavil Kanye West, takže teďka vydal nový album, na to bych se určitě podíval Bejtlím, protože si myslím, že on vždycky tak nějak definuje trochu jiný styl, který potom nakonec stejně všichni převezmou. Takže Kanye West mě baví, Life of Pablo, co tam je ještě? Tak celkově a Weekend a tady tyhle, ale ty jsou teďka tak velký, že už ani netřeba je nějak zmiňovat. Možná bych spíš doporučil lidem, aby třeba chodili na takové aplikace jako Deezer, Spotify a takhle a spíš hledali sami novou hudbu, protože té dobré hudby je dneska čím dál tím víc tím, že vlastně není potřeba nějakého velkého vydavatelství, aby člověk mohl tvořit hudbu, tak spousta talentů dostane příležitost, aby jejich hudba byla poslechnutá po celém světě, takže spíš jako sledovat, no. Kto je vaša najväčšia inšpirácia? Kdo?
Myslíš jako v hudbě? V životě? V hudbě? Těžko říct, a tím, že děláme fakt různý styly, úplně od R&B přes reggae, přes hip-hop, takhle, tak asi nevím, jestli mám jakoby vyloženě jednu nějakou inspiraci. Asi nemám. Asi spíš tak nějak sám se definuju a vždycky dělám, co mě baví. S kým zo slovenských alebo českých, prípadne zahraničných interpretov vychádzate najlepšie? S kým ze slovenských a českých interpretů vychází? Tak jakoby lidi, s kterými jsem tak nějak jako v pravidelném kontaktu, tak je určitě Patrik, Rytmus a Ektor. To jsou dva takový jako kámoši, s kterými se vždycky potkáme, co vymyslíme a tak, takže to jsou takový. Poviete nám nejaké pikošky o vás? Ještě no? Poviete nám nejaké pikošky o vás? Pikošky. Tak řekni z jakého tématu aspoň. Tak nejaké zážitky alebo tak? Nejaké vtipné alebo z koncertov a tak? Jo, tak třeba jedno si pamatuju, že jsem v Ostravě třeba 5 let zpátky jsme měli koncert a jsem dělal backflip z pódia a dopadl jsem vlastně na zábradlí na protější straně a totálně jsem rozsekal a hledal jsem celou dobu to video, doufal jsem, že mi někdo pošle, nenašli jsme ho, ale pořád jsme vypsali jsme to nějakou odměnu, aby nám to potom poslali a nepovedlo se, ale tohle to byl dobrý pád. Ako často cvičíte a ako vyzerá váš denný režim? Po každý jinak, protože vždycky člověk je buď na cestách nebo cestuje a takhle, takže nemám žádnou pravidelnost v tom, je takový chaos hrozný. Ale cvičím, tak já si věnuju spíš těm bojovým sportům, malinko jsem se trošku vychýlil z toho čistého fitness, protože jsem se chtěl se podívat někam dál, ale tak třeba 2krát týdně dám fitko a třeba 3krát týdně bojový sporty. Teďka se věnuju hodně tomu jiu-jitsu brazilskému, to mě baví hodně a tak nějak se připravujeme na to, že bych si zkusil příští rok klec, takže v rámci tohoto. Čo pre vás znamená móda? Móda? Co pro mě znamená móda? Asi to, jak se člověk vyjadřuje. Asi to je to vlastně nějaká svoboda člověka v tom, jakoby, co ho baví, co se mu líbí a tím to vlastně promítá jakoby, sám na sobě. Takže je to pro mě svým způsobem umění. Máte nějaké oblíbené značky? Oblíbené značky? Mám třeba rád značku, která se jmenuje Etro. Je to italský návrhář a hrozně hezky si hraje s těma barvama, používá africký motivy a takhle, takže k tomu mám nějaký vztah. Neuvažujete o kariére modela? Ne. Aký je váš cieľ? Ještě no? Aký je váš cieľ? Cíl? Můj cíl je se pořád nějak vyvíjet, vždycky si najít něco, co mě bude bavit a potom se v tom zlepšovat, tak abych se cítil, že jsem někam pokročil zase. Prijali by ste pozvanie základnej školy Lučna na Noc knižnic, ktoré sa uskutoční v oktobri? Oktobri kolikátýho? Jo, tam docela vyturovanou. Tak to preto, jak vy máte čas, to už sa prispôsobíme. No tak pokud budu v této části, alespoň, že pokud budeme mít třeba nějaký koncerty na Slovensku, tak moc rád, proč ne? Chcete niečo odkázať svojim fanúšikom zo základnej školy Lučna? Jo, tak za první strašně moc děkuju za dárek, mám radost a mám hrozně moc rád, když lidi jsou kreativní a když vlastně vytvoří něco sami. Takže děkuju strašně moc za tohleto a doufám, že se vám bude i dál líbit moje hudba, to je všechno. Máte nějaké darčeky pre nás? Yes, mám tady 3 podepsaný CDčka, takže se budete muset podělit, budete muset udělat nějakou soutěž a to je všechno, snad se líbí. Ďakujem. Asi jo, ptali se mě, jestli mě to baví, asi jo. Ptali se mě, jestli se mi daří, koukni na ty davy. Já bych řekl, že asi jo, asi jo, ty vole, asi jo. Ptali se mě, jestli mě to baví, asi jo. Pak se ptali, jestli se mi daří. Pre televíziu Lúčik a školský časopis Lúčiny Barbara Pavelicová a Laura Bartková. Ptali se mě, jestli mě to baví, asi jo. Pak se ptali, jestli se mi daří, koukni na ty davy. Já bych řekl, že asi jo,